ta dnešní řeč je nazvána od chlapců k mužům ztracené umění. So thinking about male aggression. Takže když přemýšlíme o mužské agresi, I remember somewhere along my work with teens. Vzpomínám si, že někdy během mé cesty práce s dospívajícími the sad fact that 85% of convicts in the United States prisons se ukázal smutný fakt, že 85% odsouzených v amerických věznicích jsou muži bez otců. I also came across a quote a while back that changed my direction with working with boys. A taky jsem narazil na nějakou větu, která ovlivnila můj způsob práce s chlapci. And prompted me to seriously upgrade my work with men. A přivedla mě k tomu, že jsem významně vylepšil tu svou práci s muži. The quote says simply, a ten citát jednoduše zní: prisons are houses of uninitiated men. Vězení jsou domy nezasvěcených nebo neiniciovaných mužů. In other words, healthy men don't go to prison. Jinými slovy, zdraví muži nechodí do vězení. So working with teens, initiation or the lack of initiation. Takže práce s teenagery, iniciací a chybějící iniciací obviously became a crucial topic for me. Se pro mě zjevně stalo tím klíčovým tématem. If I was ever going to prevent or cure the need for working with boys forever. Pokud někdy bych měl dospět k tomu, aby nebylo nutné dále pracovat s těmi chlapci, I really needed to work on the fatherless problem. Tak jsem se musel začít věnovat práci s tím problémem chybějících otců. And just so you know, initiations and rites of passages. A jak víte, tak iniciace a rituály přechodu are formal and structured programs that initiate youth into adulthood. Jsou formalizované a strukturované způsoby, jak iniciovat mladé do dospělého stavu. So when communities stop initiating their youth, takže v okamžiku, kdy nějaké společenství přestane iniciovat své mladé, particularly boys into men, zejména muže do stavu, chlapce do stavu mužů, gangs and hazing are what manifest. Objevují se gangy a objevuje se šikanování. Both of these are negative, aggressive outcomes. Oba tyto jevy jsou negativní výstupy, agresivní projevy. This is because the need to be initiated into healthy manhood, které se objevují proto, že je tu nenaplněná potřeba být iniciován do zdravé mužství. Is inherent and built into us boys. A tato potřeba je nám dána inherentně. I'm doing well. Yeah. I have no idea. So if we current men do not initiate the young, takže pokud my současní muži neiniciujeme své mladé, they are like an addict denied their drug. A oni jsou jako závislí, kterým je odpírána jejich droga. The craving for initiation actually increases. Ta touha po iniciaci ve skutečnosti narůstá. So we get aggressive, dangerous, and often violent attempts. Takže se objevují agresivní, nebezpečné a někdy násilné pokusy.
at self-initiation. O sebeiniciaci. Like gangs, or foolish school hazings, or bullying. Jako jsou gangy a nebo nějaké bláznivá šikana ve školách. Most modern countries now have created a system Většina moderních zemí v současnosti vyvinula systém, where youth are promoted simply by their birthdays. kde je věk dospívání nebo mládí dan prostě datem narození. Rather than their maturity and their responsibility. Nikoliv úrovní dospělosti nebo zodpovědnosti. But these milestones do not guarantee ale tyto formálně daty dané milníky nějak negarantují, that a boy will become a man, only an adult. Že se chlapec stane mužem, stane se pouze dospělým. So, without initiations for teens, adolescence now drags on with no end. Oh, without initiations, adolescence now has no end to it. Takže bez těch iniciací v podstatě ta adolescence nemá žádného konce. So there's no healthy mechanism for a boy to prove he's ready to be a man. Nemáme žádné zdravé mechanismy pro chlapce, aby ukázali, že jsou připraveni stát se muži. I believe America saw this loss of initiation. Věřím, že v Americe se tento nedostatek iniciace on a collective level during our Vietnam War of the 60s and 70s. Projevil na kolektivní úrovni během vietnamské války na přelomu 60. a 70. let. Where the soldiers performing sanctioned aggression kdy ti vojáci, kteří provozovali agresi, která byla objednána nebo posvěcena vládou, were disrespected when they returned back to the United States. Čelili jako oporžení nebo obviňování, když se vrátili zpátky do Spojených států. We're again dealing with this problem in both of our Iraq wars. A my opět čelíme tomuto problému v souvislosti s oběma našimi iráckými válkami. Where the young men go off to war to become real men. Kde mladí muži jdou do války, aby se stali skutečnými muži. But that aggressive behavior that's necessary in battle is no longer congratulated or sanctioned by their community. Ale to násilí, které oni dělají a které je s tím nezbytně spojeno, tak už není pozitivně oceňováno tím společenstvím, do kterého se pak vrací. More Vietnam veterans have died in our country. Více veteránů z Vietnamu zemřelo doma v USA of suicide than ever died in the war. v důsledku sebevraždy. This is aggression turned inward. Víc jich zemřelo doma sebevraždou než ve Vietnamu. We now treat our returning soldiers for post-traumatic stress syndrome. A v současnosti léčíme své navrátivší vojáky z posttraumatického syndromu. Because this aggression is not supported or cemented by the rituals of the past. Protože tady agrese není nadále podporována nebo
ovlivňována těmi rituály, které to zajišťovaly v minulosti. So this is where male aggression becomes a negative thing. Takže to je ta situace, kde se mužská agrese stává negativním jevem. Unhealthy men hurt women and children, among other people. Nezdraví muži ubližují ženám a dětem, kromě dalších lidí. We do stupid things to prove we're men. Děláme hloupé věci proto, abychom dokázali, že jsme muži. And because there is no community to tell us how to become men, A protože tu není žádné společenství, které by nám řeklo, jak se stát mužem, too many of us just keep trying and trying and trying. příliš mnoho se o to jen pokouší a pokouší a pokouší. Men are naturally aggressive. Muži jsou od přirozenosti agresivní. And this is not necessarily a bad thing. A to není nezbytně špatné. For most of human history, life has been a challenge for most people. Po většinu historie lidstva byl pro většinu lidí život výzvou. Men have had to be strong and hard. A muži museli být silní a tvrdí. Indeed, all initiation cultures teach their boys to be strong and hard when necessary. A skutečně všechny ty původní kultury své chlapce učí být silní a tvrdí, když je to nezbytné. But what they did different was they tempered that hardness. Ale to, co dělali potom nebo jinak, je, že tu jejich tvrdost tak jako zjemňovali, no, kultivovali. By reintroducing the feminine and the softer aspects to balance that out. Tím, že znovu uváděli do oblasti femininity a reintroducing the feminine and balancing that hardness with. Což vedlo takovým jako vyrovnání nebo protipolu té tvrdosti. Does everybody understand? Like, okay. So our prisons are filled with men whose aggression had no guidance. Takže naše současnost je plná mužů, kteří nemají pro svou agresi žádné vedení. These convicts were once young, innocent boys. Ti vězni, o kterých jsem mluvil, byli mladí, nevinní chlapci. And filled with potential that was never fulfilled. Naplnění, nebo kteří měli potenciál, který se nikdy nenaplnil. Now, we know initiation cultures all have their adolescent problems. My víme, že ty původní kultury měly své problémy s adolescenty. But most of them have existed for thousands of years. Ale většina těch kultur existovala po tisíce let. Without having to incarcerate or medicate their youth. Aniž by musela své mladé uvězňovat nebo jim dávat nějakou medikaci. In my 57 years, I have experienced a redefinition of manhood. V 57 letech jsem zažil definici mužství. A couple of times in my American culture. A že během toho svého života jsem tu redefinici zažil několikrát v americké kultuře. As part of America's baby boom generation after World War II. Protože jsem součástí té generace poválečného baby boomu. My concept of manhood was formed. Mé pojetí mužství bylo formováno by parents who were born in our Great Depression. Rodiči, kteří se narodili za Velké deprese. World War II. Prošli druhou světovou válkou. And our Korean War of the 50s.
a zažili korejskou válku v 50. letech. During our Vietnam War of the 60s, během naší vietnamské války v 60. letech, when I was a young teenager, the hippies broke through traditional values. Tak v té době já jsem byl teenager a hippies prolomili ty tradiční hodnoty. The breaking of old values in and of itself is not a bad thing. Nějaké odmítnutí nebo zlomení těch tradičních hodnot není samo o sobě nic špatného. It just depends on the circumstances. Záleží na daných okolnostech. But the hippie saying of make love, not war. Ale ti hippies, kteří říkali milujte, neválčete, luckily made our politicians rethink that war. Přivedli naše politiky k tomu, aby znovu promysleli tu válku, which cost us 55,000 young men, která nás stála 55 000 mladých mužů, or boys trying to become men. Či chlapců, kteří se snažili stát muži. Now, young women gained much power during the 60s. A během 60. let získali mnohem větší moc mladé ženy. In their rebellion against the establishment. V rámci své spoury proti establishmentu. So both young men and young women collectively Takže jak mladí muži, tak mladé ženy společně challenged the nation se staly výzvou tomu národu and stopped an inappropriate aggression. A zastavili to nepřiměřené násilí nebo agresi. After that, we had what was called women's liberation. Potom přišlo to, co nazýváme ženské osvobození. Ženy požadovaly také nové muže. So men responded by becoming soft and sensitive types. A muži na tuto výzvu reagovali tak, že se stali jemnějšími a citlivějšími. Who were strongly aligned with their feminine sides. Silně se propojili se svou ženskou stránkou. But a strange thing happened after a number of years. Ale po několika letech se začala dít zvláštní věc. Women found this new, softer, gentler male. Ženy začaly vnímat tyto nové, jemnější, citlivější muže boring. jako nudné. What was missing was the healthy masculine energy and power. To, co jim scházelo, byla zdravá mužská síla a energie. They missed the fire of strong men. Chyběla jim ohnivost silných mužů. By the 1990s, our men's movement had taken off. A tak se v 90. letech objevilo naše mužské hnutí. With the next generation of males trying to figure out what it took to become a man. Kdy se objevila další generace mužů, která se snažila přijít na to, jak se tedy stát mužem. So we looked to our elders, which in America are the Native Americans. Takže jsme se začali dívat ke starším kulturám, což v Americe znamená Indiánům. Drum circles, sweat lodges, vision quests. Začaly se objevovat tyhle ty přístupy jako bubenické kruhy, potní chýše, hledání vize. We fell back on the very culture that we destroyed. A my jsme se začali spoléhat na tu samou kulturu, kterou jsme předtím zničili. To try and regain our spirituality. Ve snaze znovu získat svou spiritualitu. Once I built a drum.
Jednou jsem si vyrobil buben, and then I built more drums, pak jsem si vyrobil víc bubnů, and then I sold drums, pak jsem prodával bubny, and I taught men how to build drums, učil muže, jak si vyrobit buben, and we all kept trying to figure out if we were men or not. a my jsme se všichni snažili přijít na to, jestli jsme muži nebo ne. We created men's weekends A začali jsme dělat takové mužské víkendy with creative ceremonies to pronounce ourselves men. a s takovými tvořivými obřady, v nichž jsme sami sebe prohlašovali muži. But in my heart, Ale ve svém srdci I still had no clue. já jsem se pořád nebyl jistý, neměl jsem tu odpověď. My society had stopped initiating its boys into men, Moje společnost přestala iniciovat své srdce v muže and I was one of countless men who did not know if they were men. a já jsem byl jedním z těch nespočetných mužů, kteří nevěděli, zda jsou muži či nikoli. I asked a single question of all the men I worked with for a year. Během jednoho roku jsem se zeptal na tu samou otázku všech mužů, se kterými jsem pracoval. I asked them if they were men, or sometimes when did you become a man? Ptal jsem se jich, jestli jsou muži a někdy také, kdy se jimi stalo. And not one man could tell me when. A ani jeden z nich mi nedokázal říci, zda je mužem, či kdy se jim stal. They told me countless stories of the manly things that men do. Vyprávěli mi nespočet příběhů o mužích činech, které muži dělávají. My personal initiation happened at age 14. Moje osobní iniciace proběhla, když mi bylo 14. When my personal mentor Kdy můj osobní učitel killed himself. spáchal sebevraždu. The incident involved a brutal suicide. Ta událost zahrnovala brutální sebevraždu And the actions that I had to perform as a 14-year-old boy. a ty aktivity, které já jsem musel vykonat jako 14letý chlapec. So like most suicides, Podobně jako u většiny sebevražd. nobody wanted to talk about it. A byly tam nějaké aktivity, které jsem musel vykonat, ale jako u většiny sebevražd potom o tom už nikdo nechtěl mluvit. So they buried everything under the rug. Všechno se zametlo pod koberec. And my initiation went unnoticed. A moje iniciace proběhla, aniž by si toho kdokoliv všiml. I would wonder if I asked tonight, how many men in the audience still ask that question of themselves? Říkal jsem si, jestli se mám dnes večer zeptat, kolik mužů v publiku si dosud klade tuto otázku. Are you a man, or when did you become a man? Jste muž? Kdy jste se stal mužem? Most men, I believe, want to be good men. Já věřím tomu, že většina mužů chce být dobrým mužem. When we struggle trying to temper this aggressive side of our nature. V tom, jak se snažíme kultivovat tu jako tvrdou stránku vlastní agresivity. But if a thief tries to rob my family, Avšak, když se zloděj pokouší okrást mou rodinu, I step in front of the bullet. tak stoupnu si do cesty kulce. We men walk on the curb side of the street. My muži kráčíme po té straně chodníku, která je blíže autu. In case a crazy driver comes up on the sidewalk, we get in.
abychom to byli my, koho nabere auto v případě, že nějaký šílený řidič najde na chodníku. We do that because that's what men do. Děláme to proto, že to je to, co muži dělají. We provide and we protect. Poskytujeme a chráníme. I think one of the problems nowadays Myslím, že jeden ze současných problémů is since we've shifted from rural to urban living, spočívá v tom, že když jsme se posunuli od nějakého venkovského k městskému způsobu života, country to city. Okay. We're trying to figure out what modern masculinity looks like. tak se snažíme vlastně zjistit, jak vlastně ta moderní maskulinita vypadá. So the men's movement of the 90s died. To mužské hnutí z 90. let je mrtvé. Which was very sad because it was very powerful work. Což je velmi smutné, protože to byla velmi silná práce. The problem was the media made fun of the practices. Problém byl v tom, že média si z těch aktivit, které dělali se z toho legraci. And so men who were trying to find a private and sacred path. A tak ti muži, kteří se snažili najít soukromou a posvátnou cestu to less aggressive lives, k méně agresivnímu životu, were made fun of on television. Se stali terčem posměchu televizi. So, self-initiation practices for teenagers. Teď ty sebeiniciující aktivity teenagerů, like gangs, jako jsou gangy, drugs, drogy all those crazy behaviors. a další šílená chování. Keep showing us how badly they want to be men. To jsou opakované snahy dokázat, že jsou muži. So, remember, if you don't prevent a problem in the first place, Takže pamatujme, že především, když neděláme prevenci problému, you have to form an intervention around that problem. Tak ten problém si potom vyžádá nějakou intervenci. And if the intervention doesn't work, A když ta intervence nefunguje, then you have to try and treat that problem. Tak se musíme snažit ten problém nějak řešit nebo léčit. So I learned that in a sense, A já jsem se naučil, že v jistém smyslu like childbirth is for women, je podobně jako pro ženy porod, that the path to manhood is out there somewhere. tak pro muže ta cesta k mužství je někde tam venku. And that path has been walked countless times by countless men. A po této cestě kráčelo nespočet mužů nespočetně krát. When I was 38, Když mi bylo 38, I was tending fire for a sweat lodge of women. tak já jsem dělal toho firemana pro potní chýši, která byla pro ženy. Most of the women, Většina těch žen, které tam byly, including my wife, včetně mojí manželky, had been sexually abused. byly ženy, jež zažily sexuální zneužívání. While tending fire, A během toho, když jsem se staral o ten oheň, two of their husbands came walking across the field. tak se objevili dva muži, kteří byli manželi
dvou těch zúčastněných žen přicházeli přes pole drunk. A byli opilí. They'd been golfing. Hráli předtím golf. And the dichotomy, the split. A ten rozpor mezi between the sacred work of the women tou posvátnou prací těch žen and the lack of caring from the men a nedostatkem respektu těch mužů, really struck me. Tak ten mě opravdu jako praštil do očí. So I stopped them from approaching. A já jsem ty muže zastavil. And they didn't want to stop. A oni nechtěli. So I took my pitchfork. Tak jsem vzal vidle. And I stopped them. A zastavil jsem je. And they left. A oni odešli. And I went back to work. A já jsem se vrátil k té práci. And when the women came out of the lodge, a když ty ženy vylezly z té potní chýše, they all thanked me. Tak mi všichni děkovali. Because for many of them, protože pro mnohé z nich, for the first time, to bylo poprvé, a man had protected them, kdy je nějaký muž ochránil, rather than hurting them. místo aby jim ublížil. At that moment, v tom okamžiku, I finally found myself glad to be big and strong. Jsem konečně v sobě objevil pocit, že dobrý pocit z toho, že jsem velký a silný. And for the first time in my life, a poprvé ve svém životě I was able to call myself a man. Jsem dokázal sám sebe nazývat mužem. 38 is too late to do that. V 38 je příliš pozdě. So America is struggling Amerika bojuje with what author Robert Bly calls s tím, co Robert Bly nazývá the sibling society. Sibling like brother sister. Společnost sourozenců. Multiple generations. Několik generací. Of uninitiated males. Několik po sobě jdoucích generací neiniciovaných mužů. Like a photocopy of a photocopy of a photocopy. Se navzájem podobají jako fotokopie jedna druhá. Each generation gets more blurred. A že jsou jako fotokopie jedné fotografie a s každou tu generací ta fotokopie je víc taková jako zamlžená, nejasná. So our challenge is to give our boys a clear path to manhood. Takže naší výzvou je dát našim chlapcům jasnou cestu k mužství. Without having to hurt somebody. Na níž by nemuseli nikomu ubližovat. Or spending their lives wondering if they really are men or not. A nebo trávit svůj život řešením toho, zda jsou skutečně muži a nebo ne. So I encourage you to become male mentors and elders. Takže vás chci povzbudit k tomu, abyste se stali učiteli nebo vůdci mužů a těmi staršími. And to help find, a napomáhali hledat a nalézat, build, budovat or create nebo tvořit this well-traveled path to manhood. Tuhle cestu k mužství, která je celosvětově daná nebo rozšířena. And if you do, a pokud to budete dělat, your teenagers will become leaders. Tak se vaši dospívající stanou vůdci. Rather than problems. Namísto toho, aby se stali problémem. Prosím. Děkuji.
Thank you very much, Bret, for a very interesting, very thought-provoking talk. Díky, Brete, za velmi zajímavý a něčím provokativní projev. As mentioned before, I work for the Fatherhood Institute. Jak už tady padlo, tak já pracuji pro institut otcovství In the United Kingdom, and I come from a very different position from the one you're describing. ve Velké Británii a k tomu tématu mám tedy vztah z úplně jiné pozice. For me, there are some fundamental differences in how I would approach what you've been talking about. Pro mě jsou tu některé zásadní rozdíly v tom, jak bych k tomu tématu přistupoval. And the basis of all the work that we do Podstata veškeré práce, kterou děláme my, denies a fatherless problem. Disagrees with a fatherless problem. spočívá v tom, že nesouhlasíme s tím, že by ten problém byl v té společnosti bez otců. Fatherlessness does not exist. Neexistuje bez otcovství. We all have fathers. Každý z nás má otce. Some brilliant, some good, some bad, and some horrible. Někteří jsou vynikající, někteří jsou dobří, někteří špatní, někteří hrozní. Some of us may never meet our fathers, may never know our fathers. Někteří z nás možná své otce nikdy nepoznají, nesetkali se s ním. But our fathers, those fathers still impact on our lives. Ale tito otcové stále mají vliv na náš život. You talked, Bret, about 85% of convicts being fatherless. Ty jsi, Brete, mluvil o 85% těch odsouzenců, kteří nemají otce. Which is a very important point, and I would add that in the United Kingdom, a very high percentage of men in prison are fathers. Což je velmi důležitá informace. Já bych k tomu dodal, že velmi vysoké procento mužů, kteří jsou ve Velké Británii ve vězení, jsou otcové. Which is part of the same ongoing problem. Což je součást toho stejného recyklujícího se problému. I think one of the big differences in my view from yours Myslím, že jeden z velkých rozdílů v tom mém a mezi tím mým a tím pohledem is that I see becoming a man as a process from birth. spočívá v tom, že já vidím to tak, že proces stávání se mužem začíná s narozením. And the more that fathers are positively involved with children from birth, A čím víc jsou otcové pozitivně zapojení do vývoje toho chlapce od okamžiku početí, the better od narození. the better the outcomes for children, for mothers, for society. Tím lepší je výsledek pro rodinu, pro společnost. There's another fundamental point that I disagree with. A je tu ještě jeden důležitý bod, se kterým nesouhlasím. That men have a feminine side. A to je to, že ženy mají nějakou ženskou stránku. Že muži mají nějakou ženskou stránku. Being soft, being caring, being loving, being gentle is not being feminine. That is part of being a man. Ta jemnost, něha, citlivost, to neznamená, že by muž byl nějak femininní, to je součástí toho být mužem. And as boys grow up, if we label those things as feminine,
boys want to distance themselves from. Když během procesu růstu nebo dospívání, když tyhle ty kvality dostanou nálepku té ženskosti, tak ty chlapci se to samozřejmě straní. So for me, the time, the key time for intervention is at the antenatal stage, pre-birth, before birth. Takže pro mě When a woman is pregnant. ten klíčový čas pro nějakou intervenci je v době, vlastně, když žena je těhotná, po početí. If men understand their involvement, they make labour better for women, giving birth better for women, a better experience. Když muž chápe svou roli, muž v té době pochopí svoji roli jako muže, takže to slouží pak pro tu ženu. Když muž během tohoto času pochopí svoji roli, Men should be involved as fathers from the antenatal stage. If you involve them then, they engage with children, with their daughters, with their sons in a more productive way. pokud prostě ti muži se v tomhletom vlastně předporodním stádiu zapojí prostě do toho procesu, tak se potom stávají lepšími obci v těch následných fázích. One last point. Feminism has meant that women have moved into the public sphere in a much more positive way. Feminismus znamená nebo přinesl to, že se ženy mnohem pozitivněji zapojily do našeho veřejného života. As men, we are still struggling to be positively involved in the domestic sphere, and that's something that we must do. A my jako muži se dosud potýkáme s tím, jak se pozitivnějším způsobem zapojit do naší domácí sféře, což je něco, co musíme udělat. Sorry to have gone on, but it was you inspired lots of thoughts for me. It was really interesting. Díky. Je dobře, že debata je taky trochu o tom, že spolu lidé nesouhlasí. Přesto já bych se zeptal paní doktorky Čírtkové, když už se taková agrese stane. Hodně tady zaznělo muži ve vězení, už jsou otcové, nebo ne. Jde vlastně, co dělat s takovými muži, kteří se prostě páchají násilí, nic lepšího se nenaučili, jak vlastně zacházet s násilníky, jak vlastně se pracuje s násilníky, ty, kteří páchají si trestnou činnost. Já nevím, jestli se trefím přesně do podstaty vaší otázky. Ano, takže záleží na tom, co dělají, úplně jednoduše řečeno. A jestliže budeme mluvit konkrétně o agresi nebo násilí v té nejhorší podobě, to je vůči blízkým, to je uvnitř rodiny, což si myslím, že je opravdu velký problém, tak záleží na tom, co doma dělají. Když dělají malé problémy, tak následují, řekla bych, relativně malé sankce. Když to převedu na podmínky České republiky, tak se i přiznám, byla jsem u toho, že tady platí zhruba od roku 2007 zákon na ochranu rodiny před domácím násilím. Nutno podotknout, že ten zákon je naprosto antidiskriminační ve smyslu žena muž, protože ten, kdo dělá problém, je v zákoně řečeno. A může teda to být jak muž, tak žena. A dělá-li malé problémy, tak jde na 10 dní z bytu ven. A teď se vrátím, nebo upozorním, proč jde na 10 dnů z bytu ven. Ta úvaha je, že existuje
typ pachatele, já budu používat svůj vlastní slovník, který je takzvaně jinak slušný a dělá problémy jinak jenom doma. A na tohoto slušného, který není nemocný, či nemá nějaké psychopatologické komplikace, obvykle takováto intervence funguje, protože on si dělá své sebevědomí, identita a tak dále, je ukotvená v nějakých procesech konformity, to je, záleží mu jednoduše řečeno na tom, co si o něm okolí myslí. A takže když zjistí, že má teď problémy on, tak je schopen své chování korigovat. Takže řeknu malý problém, relativně malá reakce. Možná, že bych mohla trošičku jenom zastatistikovat. Říkala jsem, že takhle opatření funguje od roku 2007, takže kolik je to let? 3, 6. A když bychom porovnávali statistické ukazatele, tak je zajímavé, že narůstá počet vykázaných žen. Jo? Počet vykázaných mužů je, řekla bych, relativně konstantní. Ono to podporují i některé studie, které říkají, že roste agresivní chování, zejména jako nápadnějším způsobem, zejména u dívek v tom nejbližším sociálním okolí. Nedovedu teď přesně říct, jestli je tam zmíněna šikana, mobbing, stalking a pak i třeba to dating violence a takovéhle věci. Čili malý problém, malá reakce, a když je velký problém, tak je velká reakce. Já se pak setkávám i s případy, které končí samozřejmě před soudem, a můj nejtěžší případ domácího násilí, tam si ten pachatel vysloužil 10 let, to znamená, že byl souzen ve 3. odstavci, ale musím říct, že se mu podařilo totálním způsobem zdevastovat celou svou rodinu, to znamená jednu manželku a 2 děti. Jeho syn, navštěvující 5., 6. třídu, si v průběhu vyučování vytrhl z ucha, takhle mu utekla krev. Jo? Takže trošičku jenom tak reaguji na to, že rodiče mohou opravdu děti vážným způsobem poškodit, jestliže jim nedají dobré prostředí. Já bych si dovolila jen takovou maličkou perličku, protože se hodně diskutuje o mužství. Já jsem před 3 neděli navštívila Linz kvůli domácímu násilí a tam jsme navštívili několik institucí, několik z nich bylo na bázi feministické. Takže mě dokonce překvapilo, že v Rakousku, což je pro mě taková konzervativní země, tak jsou dodnes živé instituce intervenční, které fungují striktně na genderovém principu, to znamená, že tam jako terapeut nebo intervent nemůže pracovat muž. Je to reakce na, řekla bych, jaksi logický, historický vývoj, protože problém domácího násilí byl ve fázi číslo 1 opravdu problém násilí mužů na ženách. Takže to jsou nějakých 20 let dozadu a ta tradice tam pořád ještě je. Děkuju. Já bych se obrátil na Michala. Samozřejmě můžete, panelisté, neustále reagovat, už sami na sebe nebo zmluva na přednášku Bretovu, ale pro každého z vás mám jednu otázku. Pro tebe, Michal, mám otázku takovou kolegiální. My se velmi často taky potkáváme s muži v naší práci na seminářích a na workshopech, kteří se bojí svý agrese, kteří se bojí používat svoji sílu a ověřují si to, jestli vlastně jako nejsou moc a naopak jako pracují s tou úzkostí anebo tu agresi obrací vůči sobě. Možná, že tady někteří z nás taky takový sedí. Co s tím pro Boha máme dělat? Co s tím pro Boha? Možná Boha se zeptejte. Jo. Jsem včera dělal seminář o agresi v rodinném centru. Byla ta matka, která se ptala, co má dělat s tím synem, který v 5 letech furt jako se tam různě šermuje a bouchá do věcí a bere se s mladším bratrem na konci vždycky, aby vyhrál, tak něco provede. To třeba jako píchne někam do tváře tím mečem nebo tak. A její vlastně
neustálá řeč byla o tom, že já to nechci vidět, nechci soudcovat, nechci u toho být, čili nejčastější z jejich slovo bylo nechci. A ten syn dělal všechno pro to, aby to ta matka uviděla, aby tam přišla a aby jako viděla, jak on je bojovník. Takže já tenhle příklad jsem si vás vzpomněl, je pro mě jasná odpověď. My kluci potřebujeme, no, jestli jsem muž, hledám odpověď. Takže teď se přiznáte klukovské části, když se vrátím do svého dětství. Kluci potřebujeme, aby matky uznaly, že jsme dobře agresivní, že jsme dobrý bojovníci a že máme sílu. Protože když uslyšíme, že síla je špatná, nesmíme nikomu ubližovat, proto nesmíme nic dělat. Nesmíme se hejbat, protože zvláště ve škole to škodí. Od 2 hodin povolených na tělocviku. Tak se naučíme, že síla je špatná a naučíme se jí bát. To je nějaká moje krátká zpráva k tomu. Čili myslím, že to, že se bojíme síly, je kulturní věc. Asi bych neznal zdravý chlapy, který by se báli síly svoji. Ale pak se dostává k tomu, že když už tu sílu začneme objevovat a fascinovat, tak samozřejmě ji nemáme uznanou od toho společenstva. To se mi líbilo to, co říkal Bret. Že potřebujeme uznání od společenství. Po těch iniciačních rituálech on dostal uznání za tu práci s bydlema. Takže v tu chvíli, kdyby mu nikdo nepoděkoval, ještě by mu vynadali, tak by mu to mužství asi moc nepomohlo. Kdyby mu ty ženy vynadali, že ty muže neměl jako odhánět, že ty bydle měl schovat. Takže my potřebujeme uznání, potřebujeme zjistit, že síla je dobrá, že síla je prostě energie, nic jiného. Může být konstruktivní nebo destruktivní. A pak můžeme se jí nebát, můžeme ji umět používat a zároveň si uvědomovat její hranice, protože když je překračujeme, končíme v vězení, v 10denním trestu nebo čemkoliv jinou, případně až 10 let. Tak to je nějaká moje odpověď. Díky, Michale. Otázka na Josefa Tomana. My se nesetkáváme s tím, co třeba tady popisuje, že by zatím tedy byly nějaké jako velké gangy, které se střílí a třeba vstup do toho gangu je, že musí to zabít a tak dále. Ale že si všichni vzpomínáte teďka na nedávno proběhlý video z obchodního domu v severních Čechách, kde otevřená agrese, násilí dvou chlapů. Často se objeví situace, kdy jdeme z divadla společně s naší drahou polovičkou či polovičákem a vidíme zejména pod vlivem okolo nějaké prostě násilné věci. Co máme dělat? Tak především v těch situacích je potřeba si uvědomit, že musím myslet především na své zdraví. Proto je někdy mnohem lepší zbudit rozruch, aby upoutal pozornost na ten konflikt, po případě urychleně zavolal policii. Vstupovat do takových situací většinou obnáší to, že dojde k nějakému zranění nebo eventuálně i smrti. Útoky jsou bohužel velice agresivní, útočníci můžou mít, když to pro někoho nepadá, různě po kapsách, nože, šroubová, vodní, seční předměty, nelistřelné zbraně. Nikdy nevíte, pod jakým vlivem nějaký návykový látky ten člověk, ten furvačku, tu bytku prostě vyprovokoval. Je to velice komplikovaný. Lidi na amfetaminech většinou se dají těžko spacifikovat i několika lidma najednou. A jejich agresivita je téměř jako nepředstavitelná, s čistým svědem do vás vodnou muž a vůbec mě nezajímá, že už nevrazíte domů. Takže první předpoklad je podle mě to, že vždycky bych měl především myslet na své zdraví a upoutat pozornost na tu situaci, zavolat policii, rozruch a tak dále a tak dále. Jiný případ může být, když se naskytne takzvaný aktivní shooter nebo aktivní koneční režim v obchodním centru. Tam ty postupy jsou trošku jiný, tam už by ty lidi mít nějakým zvláštním výcvikem, kdy budou schopni reagovat v davu, protože sám jedinec téměř nikdy nic nezvládne. A jsou situace, kdy do vás někdo dovodne nůž a vy to cítíte jako ránu dozad. A uvědomíte si to až po 3. ráně třeba, když možná skončí, pokud ta rána není fatální, připomíná nějaký citlivý orgán. Takže to jsou trošku jiné situace, ale vždycky myslet na svoje zdraví a upoutat spíš pozornost, zavolat policii. Po případě budete s nějakou partou kamarádů a budete někde vidět, že nějaký muž mlátí ženu, tak asi je dobrý v té partě do toho vstoupit, ale chovat se
s velkým respektem vůči útočníkovi. Nikdy nevíme, co se může dál vyskytnout v rukách. To už jsme v situaci, kdy dochází k nějakému velkému fyzickému násilí. My tady zatím moc nezměníme psychický násilí, ale dá se plno fyzický, speciální je fyzický. Je možný se vyhnout? Co se týče prevence, tak prevence dělá 80% úspěchu. Pokud se zvyknu na určitý návyky, nebudu chodit ulicí, která je neosvětlená, nebudu chodit někam, kde na konci ulice vidím postávající osobu, budu radši o 10 minut díl domů ulicí, která je osvětlená, nebudu chodit přes park, radši si zavolám kamaráda, zavolám si přítele, manžela, když přijede. To jsou všechno věci, kterým se dá do určitě zabránit, ty eskalace toho násilí, ale v momentě, kdy si vás takzvaně vylosuje a bude na vás někde číhat a bude se to jako svůj cíl, tak se tomu téměř nikdy zabránit nedá. Pak už se jedná téměř jenom o snižování dopadu toho útoku a to už je vlastně otázka toho výcviku, kterým člověk dochází, aby dokázal tu situaci číst jakoby dopředu. Ale prevence je absolutní základ. Nechodit do hospody, kde se lidi hádají, už je takové malicherností. Nechodit do vagónu v metru, kde prostě někdo vypadá trošku jinak než ostatní, chová se agresivně. Vyhybat se. Nebo naopak se zhlukovat, neutíkat do tmy, do sklepa, na půdu, to je většinou ve filmech, aby to bylo zajímavější. Ale víš, tam, kde je hodně lidí, tam, kde je světlo, tam, kde jsou kamery, využijte těch věcí, protože ta policie to sleduje a hodně, jestli jste nějaký násilný čin, tak se dá jít pomocí těch kamer do určitý věci pomoct při tom hledání toho násilníka. Díky moc. Máme tu kameru, je to dobrý. A i policejní psycholožku, aby vyřešila. Já chci poděkovat Evženovi a dalším kolegům svýmu za velmi náhodný překlad, do kterého byl vržen a díky moc. Vidím, že máš před sebou hodně poznámek, nemám proto žádnou konkrétní otázku. Zaznělo tady, vězení jsou plná mužů, kteří neměli dobrý otce, shrnu do jedné věty. Oni jsou sami otcové, dětský domovy jsou plný dětí, který pochází ze sociálně určitým způsobem z rodinných rodin. Tvoje reakce na tu přednášku v případě, co bys rád dodal? Já jenom řeknu, že to prostředí té ústavní výchovy, kdo se tím třeba zabýváte, je velmi jako specifický. A já jsem se vytvořil takovou teorii úplně novou. Napadlo mě, když jsem poslouchal vlastně tu přednášku, kde jsem mluvil o nějaké iniciaci, takže vlastně ty silné události, které jsou pro toho mladého člověka, který je odebrán z rodiny, z nějakého prostředí, kde třeba funguje hodně to násilí, tak vlastně ty silné události jsou tam jednak to odebrání a pak ten odchod zase z toho zařízení do nějakého v uvozovkách normálního života. A mezi tím jsem si tady napsal, že je hladko, že tam vlastně není nic a že tyhle ty možná události, hlavně ten odchod se pro ty mladé roky vlastně stávají nějakou metou, něčím, od čeho si možná hodně studují a po ní následuje dost takový pád, protože ta naše sociální sítě je velmi děravá. A ještě mi napadlo, což byla taková vlastně nová věc, kterou jsem si nikdy jako neuvědomil, že vlastně ty mladí muži v té ústavní výchově jsou vychováváni hodně k poslušnosti, tvárnosti a přizpůsobivosti. Ono to je hodně, nechci to asi tomu připisovat, to je hodně jako feminní prostředí a feminizované prostředí. Zároveň i ty vychovatelé jsou to takové nějak mocenské prostředí, ty vychovatelé jsou hodně samé poslušnosti. Ale zároveň se vlastně od nich vyžaduje nějaká samostatnost a odpovědnost od těch potom mladých mužů, kteří odcházejí z toho zařízení, takže vlastně disproporce a myslím si, že nic než selhání tam nemůže nastat. Externí terapeut z Slezské diakonii v Havířově. Pokoušíme se rozvíjet program pro zvládání násilí, tak otázka na Breta, když tam zaznělo to, že pracuje s muži, že sice už je pozdě v 38 se stát mužem, ale přesto
klademe si tu otázku, když v rámci celého toho terapeutického procesu, jak s tím pracovat, jestli tedy je možné i po propuštění z vězení těch mužů se pokusit v rámci terapie o nějaký iniciační rituál nebo o nějakou prostě iniciaci, aby se do toho vězení zase znovu nevraceli. Jak vlastně propojit terapii s nějakou iniciací pro lidi propuštěné z vězení. Mohla by tu být nějaký rituál nebo obřad, který by takové muže znovu zapojil do společnosti? There's basically 2 points to that. Mám k tomu v podstatě 2 body. First, like anybody else who needs help, Za prvé, they need to want it. Což platí u všech lidí, kteří potřebují nějakou pomoc, oni ji musí chtít, musí o ní stát. And then whether men or boys or girls or women, Pak, ať už se jedná o muže, chlapce, ženy, dívky, any ritual like that needs to be acknowledged by the community. Jakýkoliv rituál tohoto typu u něj platí, že třeba by byl uznáván tou komunitou. So that touches on what he said about kind of educating people about power and strength. That is community, accepting that that's how we should be. A něco v tom, jako říkal Michal, o vlastně učení lidí jako nakládat s vlastní silou, tak to je něco, co se týká celé komunity. And when he spoke of when society fails the youth in institutional care, the same thing. The community has to decide. That's kind of why we're all here, is we have to decide. Stejně tak, když Evžen říkal vlastně o té problematice ústavní péče nebo jejího selhávání, když ty chlapci po propuštění vlastně jdou ke dnu, tak to zase je komunitní záležitost, to znamená, ta komunita vlastně se musí nějakým způsobem rozhodnout. The question is, how does the Czech Republic want to do it? A otázka by pak zněla, zda a jak to Česká republika chce udělat. Jsem si všiml workshopu pátečního pro otce a syny, jestli to tak je. A já tam nemůžu jít se svým 13letým synem. Tak jestli by třeba nějaká taková jedna věc toho workshopu, kterou bych mohl nějak využít, abych pro ten vztah s tím svým synem. Co tam je? Can you still look your son in the eye? Můžeš se dosud dívat svému synovi z očí do očí? With respect. S respektem And no judgment. a bez posuzování. Ne moc dlouho asi, ale můžu, snad můžu. Pak je tu naděje. As long as you're willing to try. Která existuje do té doby, dokud si ochotný se o to pokoušet. We're the adults. We have to take the higher road sometimes. My jsme ti dospělí, to znamená, že občas musíme přijmout roli toho, který je výš, na kterém to je. And are you willing to speak your truth? Are you willing to speak your truth? A zda jsme ochotní říkat svou pravdu. Já se chci zeptat, jestli nějakým způsobem a jak teda se pracuje přímo v těch vězeních s těma chlapama, který tam jsou. Asi tam může fungovat nějaká individuální práce mezi třeba psychologem a tím vězněm, ale jestli tam fungují nějaké skupinové věci, jestli tam probíhají nějaké skupiny pro ty chlapy.
které jsou v těch vězeních. A jestli je to vůbec možné. Tam se Takže máme otázku, jak takové skupiny, pokud fungují ve Spojených státech, Anglii a Čechách. Takže dáme přednost dámě. Já se teda většinou starám, aby se tam dostali. A tam jsem pevnější než v tom, co se pak odehrává, ale teda od kolegů, kteří pracují. Za prvé třeba říct, že na to, aby někdo akceptoval, tak opravdu musí chtít. Z našeho pohledu musí mít taky pocit, že udělal něco špatně a měl by to změnit. A bohužel z mé zkušenosti, teď budu mluvit za sebe, tak drtivá většina, ale já mluvím o kriminálnicích. To znamená, který opravdu spáchají a řeknou hlavní zločin, znásilňují, týrají dlouhodobě, zneužívají sexuálně děti a tady obvykle ten pocit viny absentuje. Takže to je první limit. Druhý limit je i řeknu, inteligence nebo schopnost sebereflexe, vyjádřit to slovy. Takže ano, fungují, zkouší se terapie skupinové, individuální. Teď čerstvě je projekt pro pachatele sexuálních deliktů, který je založen na tom, že by si měli vytrénovat empatii, neboli učí se dívat na to, co udělali očima oběti. Takže mají například napsat oběti dopis. Jaká je výslednost, vám nemohu momentálně říct. Tak Amerika má největší vězeňský systém na světě. And every study I've ever seen shows that prisons don't work. A jakákoliv studie, kterou jsem vyčetl, ukazuje, že vězeňství nefunguje. And yet we keep building. A přesto my pokračujeme v tom, že stavíme další věznice. So, using her metaphor, you lead a horse to water. Do you guys do that? They have to want it. Tak jenom když vlastně navážu na to, co říkala kolegyně, je to o tom, že oni musí chtít. Two things. You have to really make them want it. Jsou tu dvě věci. Musíte opravdu docílit toho, aby o to stáli. And again, there is not a cure for this. You can only prevent it in the first place. A druhá věc je, neexistuje skutečný lék na tyto věci, to hlavní je prevence. And I find people hate that answer. A já jsem zjistil, že lidé tuto odpověď nesnáší. Because we want a cure for gangs and violence and this behavior. Protože my hledáme, chceme nějaký lék na to násilí, na ty gangy a tak dále. I go back to the quote of prisons are houses of uninitiated men. A já se musím vrátit k té citaci, že vězení jsou domy pro neiniciované muže. Takže zvládání agresivity je důležitá věc a důležitá věc je i ta koncentrace té agresivity do těch pár vteřin. Jak postupovat v reálné situaci, ještě doplním, je to jenom co nejkratší cestou zasáhnout útočníkovi nejcitlivější místa, co nejrychlejší provedení. To nám zvyšuje tu možnost zachránit zdraví život. Díky za odpověď. Vše druhá půlka otázky. Když jsem napadený, tak mě taky posedne ten vztek. Tak o tom jsem mluvil a to z vás se chci ještě teda přeptat. Jak s tím pracovat? Já se obávám, že při tom reálném napadení vás spíš postihne určitá paralýza. Ta situace je samozřejmě prostě vyhrocená, je nečekaná, nejspíš za pár vteřin, respektive 2-3 vteřiny vám způsobí nějaké zranění, poteče vám krev. Takže já se spíš obávám, že při výcviku rámence obrany je potřeba se zaměřit při určitém tréninku, kterému se říká stres drill, kde lidi se snažíme dostat do nějakého vypětí psychického, abyste naopak dokázali tu svoji agresivitu, která musí mít ten pozitivní dopad v sobě vybudit. Jo, velice nepravděpodobný, že by při tom napadení týhle nečekaný byl člověk schopný reagovat bez průpravy nějakým způsobem adekvátně a ten vztek většinou, co takhle slyším od těch obětí, většinou, to se
nastal. Většinou pasivita a zatlačení do kouta a čekání na konec, který může přijít samozřejmě až do 17 bodů. Díky. Se v Čechách mluví o ještě násilí, který vůči dětem. Ještě ne. Agresivitě třeba rodičů vůči dětem. A je velmi často výchova vedená podle hesla jednou větou škoda rány, která padne vedle. Rád bych se zeptal Michala a žena, co jako otec, nebo jako člověk, který pracuje s mládeží, mám dělat s tím, když mi to dítě fakt tak štve, že bych ho fakt seřezal jako psa. To si možná mohl zeptat mýho syna, co to zažívá. Hodně dcer. Tak moje výchova tak není škoda rány, která padne vedle. Když zároveň napadá mě, že někdy je dobrý uhodit vedle než to dítě, když už to jako jinak nejde. Třeba něco rozbít. Ale vážně, já si myslím, že jako rodiče máme právo na emoce a že to, co si naznačil, tak ta výchova je vždycky o tom, že emoce jsou různý. Ideálnější je, když nejsou, můžeme mít nadhled. Častější je, že nějaké emoce probíhají. Ve smyslu nejsou silný, vždycky jsou. Takže tak probíhají. Takže to, co používám já, to tady pracuji s lidma, je všimnout si, že tu emoci mám, uvědomit si, tomu dítěti popsat. Svýmu synovi jsem běžně popisoval v určitých věkách jeho odporu, mám chuť tě praštit, protože už to nezvládám. Takový předkrok, než ho praštit. Pak vás to dítě může dostat tím, že to potřebuje vyzkoušet, tak mě praštit. Párkrát zažil. Takže pak jsem se opět rozhodoval, jestli jako mu tu zkušenost dopřeju, udělal jsem to taky, třeba jednou, dvakrát, ale nebo mu řeknu, že to fakt udělat nechci. Protože třeba pokračuje v těch provokacích nebo něčem, třeba opustím prostor, odejdu z té místnosti. A mě teda ještě pomáhá tu agresi svoji ventilovat, třeba do vzduchu, jako odejít vedle vás prostě nadávat nebo tak. Takže to, co jsem se naučil, je si svoje emoce dovolovat uvnitř, jakože je mám. Nějak je ventilovat kontrolovaně a rozhodně nebýt teda. Já jsem pro použití fyzické síly ve výchově jako pro mě ta míra je zastavit nebezpečný jednání, který může být nebezpečný vůči někomu jinému. Když mi ve školce dítě s kostkou v ruce běží na jiné dítě, tak se neptám, co potřebuje, ale chytím ho a vezmu mu kostku. Takže tam použiju fyzickou sílu. Prostě zastavit. Zastavit, znehybnět, zastavit. Nebo když běží do vozovky, jak je to každému jasný, že? Jo, ale ne trestat. Jo, to nevidím. Čili když mám vztek, nepotrestám za to dítě. Když nezvládám svůj vztek, mám se to jít někam řešit, když už je to příliš silný. Takže otázka byla u terapeutovi. Nebo na nějaký seminář, nebo aspoň o tom pokecat s někým v hospodě a uklidnit si, že v tom nejedu sám, třeba s dalšíma otcema. Jo, nebo prostě, nebo to probrat večer s ženou, že mě to dítě dneska tak stralo, že jsem chtěl dvakrát praštit. A neudělal jsem to. Nejdu si to v sobě, protože princip papiňáku tak může opravdu fungovat jako začátek nějakého domácího násilí. Tak asi tak. A já tu svou otázku položím ženovi taky, a teďka spíš jako jak přežít z nějaký teenager. Jo? Já nevím. Já tak jako přemýšlím, že jezdím do týmů, pomáhat vlastně v té ústavní výchově vychovatelů. A tohle je jakoby jejich velký problém, protože těch agrese tam je spousty. A takovýho, myslím si, že hodně je zbuzená, nebo agrese je hodně zbuzená nějakou bezmocí a útlakem. Jakoby v té ústavní výchově
je jaksi trošku jakoby vykonávaná i někdy na těch eklatech, protože ta je taková kultura, nebo prostě vyšlapuj. A nemyslím si, že by na to existoval asi nějaký jednoduchý lék, protože kdyby existoval, tak by ho všichni používali. Takže přežít jako s teenagerem, podle toho asi co, jo? Jestli jako jeho agrese, nebo je asi důležitý pro mě vnímat to, že ty dětské se potřebují nějak cítit jakoby dospělé a opravdu se k ním takhle jakoby chovat. To znamená, ale i s tím, že nechávám na ně dopadat ty důsledky toho, co on třeba sami nějaké splací. Já jsem se chtěla zeptat, do těch výcvik bojových umění chodí jenom ti, kdo se chtějí nějak jako chránit a umět obranu, anebo se tam taky setkáváte s někým, kdo je agresivní a jde se to učit, aby jako to uměl. Protože ten Martin se totiž ptal, jak něco udělat s tím stekem. Tak se omlouvám. Děkuji za dotaz. Je to o tom, že u mých kurzů chodí jak děti, tak ženy, tak muži, samostatně nebo skupinově. Děti tam většinou přihlasují rodiče a ta forma toho výcviku spíš formou hry, aby dokázali číst tu situaci a dokázali samozřejmě rámci díky té prevenci se z toho nějak vymanit. Ale na mých kurzech, jelikož ten systém je trošku specifický a je trošku jakoby, respektive ten systém, který učím já, učí izraelská armáda, se učí izraelská armáda a izraelské speciální jednotky, tak moji studenti po nich můžou být vždycky čistý trestní rejstřík, to je základ. Ale ta agresivita, s kterou se můžeme občas setkávat, to se mi za můj lidskou praxi stalo třeba třikrát, v 3 případech. A ty lidi většinou nevydrží, protože pro mě to není to, když se mají dělit nějakou informaci a mají trénovat s někým, kdy jim je rovnocenný v tom kolektivu, tak to není ta cílovka. A myslím, že spousta agresivů využívá jiný systémy na to, aby se naučili bojovat, než jakoby reálnou sebeobranu, když my se učíme eskalovat násilí a řešit to jiným způsobem, než je konvenční způsob boje. Asi tak, ale každopádně se to občas objeví, ale nestává se to tak často. Tak co s tím děláte? Co s tím děláme? No to se většinou, jak říkám, takový člověk to zjistíte pochopitelně až po pár lekcích, nebo když ho dokážete trošku přečíst, ale takovému člověku se vlastně dává najevo, že takhle se to dělat prostě nemá. Že ten systém je defenzivní, to je absolutně jasná odmítnout prostě. A on to nepřijímá. Vy vydáváte najevo, že to není to ono, co by tam mělo být, a on to nepřijímá a odchází. Tak, vesměs určitě, přesně tak. Že to je defenzivní systém. My neučíme se učit prát, my učíme bojovat o život v podstatě, takže to je trošku jinak. A to, když jim dojde, tak vlastně tam ztrácí jakýkoliv pole působnosti, protože jim jde o samovyjádřenou agresi. Oni můžou být vlastně ty útočníci, což je úplně jinak. Štěstí. Díky. Já vím, že téma přednášky je mužská agrese, ale jak zmínila už paní Čírtková, tak minimálně kvůli domácímu násilí stoupá agresivita žen. A já přesně nevím, jak to ta otázka je, ale možná na pana Stephensona, jestli má jako zkušenost, jestli, co se týče ženské agresivity, fungují podobné principy, jestli tedy ženské věznice jsou domy pro ženy bez matek nebo bez otců. A jestli jste v kontaktu s nějakou organizací, která pomáhá v přechodných rituálech dívek ženy. Ta otázka byla, jestli ty ženy, které jsou ve vězení, jsou tak jako bez otců? Nebo bez matek, že to nemusí být jako, nemusí být úplně jasně překlopený, jestli je tam jako paralela. One of the fastest growing violent populations in America. Jedna z tak jako nejrychleji rostoucích skupin nebo vrstev populace, násilných vrstev populace v Americe are teenage girls. Jsou dospívající dívky. They are quickly catching up to the violence level of the boys.
Oni se velice rychle dotahují na tu úroveň násilnosti u chlapců. Most of this is gang related, not all. Většina tohoto násilí se týká problematiky gangů, i když ne úplně všechno. And the best sense that I have of it is they're losing their femininity. A to, tak jak já tomu rozumím, tak se to jeví tak, že oni ztrácejí svou ženskost. The girls that hang out with the gangs are treated horribly. Ty dívky, které se stávají součástí těch gangů, tak je s nimi nakládáno hrozně. And so I think therefore they act out because they must feel terrible inside. A já myslím, že oni to tím svým chováním potom vlastně vydávají ven, protože se musí cítit opravdu hrozně. A bylo to jakože specificky jakoby pro ty násilné dívky, nebo prostě obecně ženské? No jako ženskou agresivitu, jako jestli ta paralela mezi jako jestli ten princip, no jako z hlediska i toho ideal society, jakože prostě jako tam provázejí ty muže tou agresivitou a jestli prostě těch dívek, žen to je nějak podobný. Those programs are slow in manifesting right now. Tak takové programy, které by nabízely nějaké, nebo formovaly nějaké rituály pro dívky, které by napomáhaly s integrací agresivity, tak těch se objevuje jenom pár v poslední době. I feel like we're in a reactive mode. Cítím to tak, že my v podstatě reagujeme na to, co přichází. You know, because for so long girls have not been a problem. Protože velmi dlouhou dobu dívky v tomto směru nepředstavovaly žádný problém. So just like trying to create the ceremonies and rituals for the boys. Takže stejným způsobem, jako jsme se snažíme vytvořit ty obřady pro chlapce. We're just now coming back and starting to design them for the girls. Tak se vlastně vracíme právě v této chvíli zpátky a snažíme se vytvořit nějaké pro dívky. Because the original model process, protože ten původní model nebo proces vypadal tak, of womanhood starting with the menstrual cycle, že ženství v podstatě začíná s objevením menstruačního cyklu. And then culminating with childbirth. A vrcholí ten iniciační proces narození dítěte. You know, isn't there for these girls. It's not there for 15-year-old girls. A což se samozřejmě neděje v případě 15letých dívek. So because we no longer encourage young women our Latino population, the Mexican girls? Latinská nebo hispánská část populace v Americe, ty mexické dívky, have a much better process because they still have their quinceañera ceremony at 15. Tak oni jsou jakoby na tom líp, protože u nich pořád funguje nějaký rituál tradiční, který se odehrává ve věku 15 let. And within their culture, you know, having a baby at 60 is okay. A v jejich v rámci kultury dítě v 16 je v pořádku. For us modern kind of white people, pro nás takzvaně chytré bílé lidi 16 is not okay. So 16 v pořádku není, a takže ty dívky jsou hněvivé.
but sadly, it's one of the fastest growing aspects of our juvenile detention or institutional girls. Bohužel musím říct, že tohle je jeden z nejrychleji rostoucích problémů v rámci naší institucionální práce s mládeží. Já bych se zase rád vrátil k počátku agrese, hodně jsme se bavili o tom, co dokáže agrese, když to vyroste. Mě jako dítě nikdo nenaučil s agresí správně zacházet s tou zdravou sílou. Pohybuju se s dětmi na prvním stupni a mám pocit, že se sílou dáváme dětem možnost nějakým způsobem kreativně pracovat. Pracujeme v přírodě, se pohybujeme, mají možnost nějakým způsobem to prožívat. A rád bych dával, asi cítím hlavně klukům, možnost projevovat zdravě agresivitu, kterou prostě každý v sobě máme. A úplně zatím se mi nedaří nacházet způsoby, jak. Rád bych si vyslechl asi od Michala, který se v tom nejvíc pohybuje, jakým způsobem podpořit a ukázat dětem potažmo potom dospělým, jak se svojí agresivitou pracovat, jak ji ventilovat, nějaký cvičení. Takže to, co mě napadá především, tomu, co tady zaznělo. Jedna věc, jak se prožíváme jako kluci a muži. A tam klidně s tou agresí můžu pracovat naprosto bezpečně v imaginaci. Jakýkoliv. Představa se nějaký bojovník, nebo si vymyslím zbraň, kterou chci, nakreslím si to. Jo, čili jdu do toho tématu síly, co mi hrozně líbilo, jako je vlastně zdravá síla. Takže vlastně to, co můžu, je se naučit ji prožívat bez toho, že bych cokoliv dělal. Teď mluvím o imaginační síle, symbolické síle. Můžu si vyrobit nějaký štít, což je mimochodem Breta, jsem to teď četl v jeho knize, štít svého jako síly, nebo prostě štít svýho jako mužství. Čili můžu hodně přes imaginativní věci, symbolické věci, metaforické záležitosti, nějakou kreativní tvorbu. A pak ta druhá část, což je to jednání. Prostě opravdu jednat jako bojovník, což můžu zase přes nějaké dramatické aktivity. Jedna z nejoblíbenějších věcí u mých dětí, když jsem s nimi různě pracoval, bylo třeba jsem bojovník před zrcadlem, stojí dva proti sobě, ten druhý ho kopíruje a ten první trénuje. Jo, ten jsem bojovník, který trénuje s mečem. A je to něco jako samurajský tanec, jak to nazvat. Nebo se zbraní, kterou on si vymyslí. Čili vlastně takové jako bezkontaktní, jednoduché věci, které pak můžou samozřejmě vyvrcholit nějakou kontaktovostí, která může být taky řízená symbolická, na zpomalenou muziku a podobně, až do řízených zápasů, které jsou reální, můžou to být pákama počínaje přes boje o šutry, až opravdu řecko-římský zápasy s nějakýma pravidlama. A myslím si, že je důležité, aby ty chlapy jsme opravdu prožili postupně, nebo měli možnost, celou tu škálu. Od toho, že introvert si to víc prožije a dostane se s tou silou do kontaktu, třeba víc přes svůj vnitře, až po to, že ty extrovertnější typy fakt můžou řízeně bojovat, ať to jsou papírové koule venku, nebo sněhový, nebo jakýkoliv jiný, nebo nějaký zápasy v tělocvičení. Takže já se na to dívám opravdu od toho imaginačního prostoru vnitřního, až po ten úplně reálný, kdy inscenuju třeba souboje nějakých dvou skupin proti sobě. Zapletal třeba o tom píše ty různý boje po vlajky, skauti to dělají, larpy jsou dneska strašně oblíbené, což jsou role vlastně hry v rolích, které můžou hrát desítky teenagerů. Takže jestli takhle velmi stručně ta odpověď stačí, když tak nabízím pak, že ještě to můžeme probrat po skončení podrobněji. Ale pro vás všechny ostatní od imaginace a prožití agrese vnitřně, až po to, že ji můžu testovat a učit se s ní zacházet, až pak můžu skončit v obranném systému, vím, jakou mám sílu, vím, co s ní můžu dělat a vím, jak můžu urychleně pacifikovat útok proti sobě.